Fotbalisté Jablonce na Ondrášovka Cupu vyhráli skupinu B. Dnes tedy bojují ve zlaté skupině o celkové vítězství a před sebou mají poslední dva zápasy. Kluci, co čekáte od těch posledních dvou zápasů? No tak, jako myslíme, že můžeme vyhrát, ale bude to těžký. Čeká na vás také Hradec, který tady většina týmu označuje za nejsilnější manšaft, takže jak vy to vnímáte a co čekáte od toho zápasu s Hradcem? Tak hrajeme s nimi v lize a myslím, že je hratelný. Ty jsi taky nejlepší střelec týmu, prej tam padla jedna povedená branka, tak přiblížil bys trošku tu situaci? No tak já jsem si to tady na léně píchnul a golman vybíhal, tak jsem mu udělal kličku a pak už z úhlu jsem to tam jen doklepával a trochu jsem to tam zatočil. Nejpovedenější zápas, kluci, byl s Brnem, který jste otočili 3-2. Jak probíhal tenhle zápas? No tak nejdřív jsme prohrávali, pak jsme 1-1 a pak jsme zase prohráli a pak jsme to zase otočili. Ke konci jsme vyhráli nakonec. A takhle vypadá motivační předzápasový pokřik fotbalistů Jablonce. Na dáre si máš dáre!